Nedokonalé hutnění při betonáži způsobilo vady na kráse, které bylo nutné vyřešit. Proto jsme zajeli do půjčovny dek a půjčili si profi vybavení, které šetří čas, úsilí i peníze. Tlustší konec musíme dát do vysavače. A ten tenčí konec, ten teoreticky lze strčit přímo do té brusky. Ale je lepší to oddělat, rozdělat, protože přímo k té brusce ona má svoji vlastní násadu na vysavač, takže to tady zase strčím zpátky. Tady máme přímo v brusce právě násadu, kterou můžeme použít. Je tam takhle našroubuju. No a tady ten konec už se pak jednoduše zacvakne přímo do té brusky. Tím to tam bude vlastně odsávat ten prach od toho kotouče. Čímž ten kotouč taky šetříte, protože jinak platíte za spotřebované milimetry toho kotouče. A když ten prach se odsává z toho, tak se ten kotouč šetří, takže vás to ve výsledku bude stát méně peněz. A jenom abych odůvodnila, proč jsme si půjčili profi nářadí, tak v průběhu stavby jsme používali hobby nářadí a když jsme pak vyzkoušeli profi, tak jsme zjistili, že nám to trvá asi tak desetinu času a výsledek je mnohem, mnohem lepší a samozřejmě i spotřebované úsilí je taky mnohem nižší. Bruska má svůj vlastní napájecí zdroj, který je vlastně měničem ze střídavého proudu na proud stejnosměrný. Motor brusky je totiž kvůli výrazně vyšší životnosti napájen stejnosměrným proudem. Ten zapojíme do vysavače. A tady ten konec brusky, který má svůj vlastní konektor, ten pak zapojíme. Tam na toho. Ještě musíme nasadit kotouč. A takovouhle podložku. Pak už se tam nasazuje samotný kotouč. Tady je ke kotouči utahovák. Vyměníme někde nějaký čudlík. Na co máme ten čudlík? Aby se neprotáčel. Aby se kotouč neprotáčel. Takže kotouč to máme. A pak je potřeba akorát zkontrolovat, že tady ty kartáče jsou v podstatě zarovnané s tím kotoučem. A kvůli tomu, aby když by ty kartáče byly moc vysunuté, tak se pak prostě upotřebovávají. A když by naopak zase ty kartáče byly moc vytažené nahoru, tak vám to bude prášit všude kolem. Takže by to mělo být tak zhruba zarovnaný ten brusný kotouč s těmi kartáči. Vidíme, že tam máme kolečka. Aby jsme se dostali
až ke krajím, aby jsme tady dokázali zbrousit i tady tyhle ty hrany úplně podél domu nebo podél okolních schodů, tak si tady můžeme natočit tady. Tady tenhle ten plast, vlastně tu krytku toho kotouče, že díky tomu vlastně ten kotouč pak se dostaneme až úplně ke kraji. Abychom beton opravdu vyhladili a zbavili se těch koleček od hrubého broušení, použili jsme kotouč na jemné broušení, který beton krásně vyhladil. Tak, takhle vypadají opravené schody. Maximální spokojenost. Vidíte, že ani nejsou památky po zadělávaných dírách opravnou hmotou na beton. Z toho jsem měla trošku obavy, že to bude vidět, ale vidím to jenom, protože vím, že to tam je. Takže za mě super.